Ahoj, zdraví tě Majka, já tě vítám u dalšího pokračování na hru ze série Call of Duty Black Ops 2. Takže se pohodlně usaďte a jdeme do hry. My budeme asi lítat. Aha. Listen up, we have our objectives. Shut down the transmission controlling the drones. Execute kill capture order on target Raul Menendez. I broke kill. Taking him alive didn't work out last time. A sakra. Už jdu, kámo, ne? Aha, my letíme. O, tak to bylo těsný. To nás teda je. Celkem dost. Ne. Konečně už jsme na zemi. No teda ještě ne, ale... Co, už neumíte s tím lítat, nebo co? Ne, jde vidět, že asi ne. Paráda. Come on, bitch! Tak jo, come on, bitch. A já půjdu za tebou. Budeš taková... Ty můj štít, takoby. Ok, dík. Já si na čas si sít jednou zbraň. Sakra, ta tady byla. Ho, to si nečekal, co? Sakra, zkusím se. Oh, shit. No, to neskoušej. Neviditelný muži. Sakra, ale nemám zbraň, mám jenom tady devítku. Což tam mi asi daleko nepomůže. No, kdyby se střelil do hlavy.
O, headshot, pěkně. Další headshot. A sakra. Já tam nejsem. Pojď, kámo. Já si nabal svému devítku, jo? Užij si to. Taky. No, ty taky. Hoho, ten je dobrý. Co je, kámo, co tady zkoušíš? Děláš tady jovu nebo něco? Jo, já už vím, on zkouší dělat stojku, on se opírá o zeď. No, takový malý proces je tady. Jo, kámo, zkoušej. To je velkou zbraň za devítku, to si děláte srandu. No. Taká automatická. Ty mi jdeš akorát do rány, kámo. Jsi můj, už jsem chtěl střelit normálně. Masakra. Sakra, střelím do mrtvýho. Tak ho někdo zneškodněte, sakra. Jo, tady ten je náš. Co? Stačilo ti to nebo co? Oh shit. Ha. Pěkně zapadl. Jeden, druhý a kde třetí? Tamhle. Sakra. Ty nechci plíš, jo?
Haha, dostal jsi to co? Bolí to co? Tomu si pěkně sedl. Promít. Asi tady. My console crashed. What do you guys, can you get in? Ron Menendez is transmitting a live webcast. He's on right now. Ha, Menendez. And we all pay for it. Los Angeles was the flagship of their absurd materialism. So I destroyed it. I'm locked out. Can you hack into the system? They thought I wanted to kill the president. We're fucked. Doña Presidente. I could have buried you a million times. Aha, tam jsou naši nebo jejich? No. To jsou asi jejich. Sakra. I wanted you to see it. To feel what it's like. The drones are being controlled from Haiti. What? Sir, there's nothing more we can do. Ne, to jsou naši. Cannot regain access to the drones. 2 billion people exist in abject misery, tyrannized by war. He's ready to strike New York. Gotta stop it. Doña Presidente. What the fuck? Your war machines are no more. He self-destructed the drones. Your military. Why? Is crippled. You cannot stop us now. Taky obrazovky všude. Rise. And strike while they are down. Strike. Now. And strike. Deep. Tak tam všichni na to koukají jako v kině. A tam je nějaký zraněný. O, sakra, to byla bomba, jo. OK. It's Menendez. He's trying to cover his escape. All stations, this net. All checkpoints detain anyone attempting to leave AO. Even those in uniform. To zkoušíš na mě tady. To jsou moje. Já jsem myslel, že mě bouchlo, sakra. To jak ten... cože? Hoši, pojďte. A sakra. Tudy asi ne. Sakra, já jsem si ho nevšiml. To nevadí, aspoň do příště vím. Je tam chodit nemám. Sakra, jsem se netrefil. No, tak co? Jak si sedl na zadek.
Jo, tady jsi. Aha, já jsem si tě nevšiml. Sakra. Tyho, já... A víte, co já vám něco ukážu, že? Rozhodně lepší. A sakra. Kam padám? Menendez. Já jsem si tam myslel, že tam bude. A tady ten druhý. Harper je... O. Oh. Hezky já. Tak jo, máme tady na výběr. Buď zastřelíme Menendeze do hlavy, anebo... Ono to rozhodlo za mě. A nebo půjde do vězení. No, tak já si myslím, že teď už neuteče určitě. Na to je těch vojáků tady dost, aby uteklo. No. He's just a sad old man talking to himself. Let him talk. A jdeš do loku, kámo. A tam odsud už se nevyhrobeš. Já si myslím, že ne. Mason for Sergeant Woods. Another Mason? Oh, fuck. Secure the building. Hey, kid. Jesus, come on. Freak. I'm gonna introduce you to somebody. Al, this is Dave. Dave. How you doing? This is your dad. I got a couple of fucking broads. Work this shit out on your own. Need some smokes. There's batshit! Where's my smokes? Still got that scar. You made me proud that day. I fell. Yeah. But you got back up. You're famous now for saving the world. Aha, Menendez. Tak co, kámo? Jak se ti sedí? Pak se máš celkem dobře, když tam máš ty televizi. Okay.
Tak jo, hru máme úspěšně za sebou, já se s váma loučím. Chtěl bych ještě poděkovat na závěr všem lidem, co mi píšou dolů do komentáře pod video, všem, co sdílejí a lajkujou moje videa a všem, co odebírají můj kanál Mike Let's Play. Chtěl bych poděkovat mý rodině a mý přítelkyni, kteří mě podporují v tom, co dělám. Pokud se ti líbí moje videa, tak nezapomeň dát like, odběr nebo koment. V popisu tohle videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak odkaz na můj Instagram a odkaz na Discord, ve kterým se mnou můžeš třeba psát. Tak jo, já se s tebou ještě jednou loučím a já doufám, že se brzy uvidíme u dalšího videa. Co třeba u dalšího dílu ze série Call of Duty Black Ops 2 Zombie? Uvidíme. Mějte se hezky a ahoj. Try it on.